vás zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u dalšího unboxingu, přičemž tenhle unboxing je pro mě speciální tím, že v tomhle balíčku se nachází první knížky z tisku. A myslím tím knížku Poslední noci v New Yorku, kterou jsem konečně dotáhnul do konce. Takže poté, co mi přišel balíček se zkušebním tiskem, tak tady už mám výsledný výsledek své práce a finální podobu. Tak já doufám, že vás potěší, když s váma budu sdílet, jak se to podařilo dotáhnout do konce. Přičemž asi je nutno podotknout, že pro mě je to završení projektu, který jsem spustil v roce 2002. Přičemž já tomu říkám projekt, protože nevím, jak bych tomu jinak říkal. Já jsem původně neplánoval, že to bude román, který se píšu. Prostě to tak časem vzniklo. A jak říkám, s radostí i cíl, který přináší návody, asi se za mnou přišel podívat. Což je Anděl Hvězdného Avalonu, pokud znáte ty karty, protože ten dává návody a prostě za ty roky, tak jak jsem čekal, jak tu knížku vydat, se technologie posunuly dál, no a já jsem vlastně využil online vydavatelství, to znamená, je to americká firma, nicméně knihy se tisknou v Anglii, jak jsem zjistil, a to je velká výhoda, protože se neplatí clo, a to je lep, že to nejde ani rozlepit. Asi opravdu musím postupně. Takže to je výborný, že člověk zaplatí jenom za poštovny. A když se vezmu, že na české poště tady po Česku platím už jenom 130 korun za poštovný, tak tady to mi už nepřijde tak velký rozdíl. Takže i ta knížka vychází v celku v přijatelné ceně, jako včetně toho poštovního, tak to je moc, moc fajn. No, balíček je rozdělaný. Tak se pojďte na to se mnou podívat. Já jsem si nechal poslat 4, že chci dát dárečky dohromady, to vyšlo na... No a tady to mám v jiný měně, takže vám to nepovím. ale mám je tady. Tadám. Já tyhle ty 3 teď tady dám takhle jako do výstavky. A pojďme se na to podívat. Tohleto je přebal Poslední noci v New Yorku. Vydal jsem to pod svým duchovním jménem. Říkal jsem si nakonec, že to... Proč ne? Jakože už nic nevyděluju, tak samozřejmě vy víte, pokud mě sledujete dlouho, že jsem pracoval i pod svým jiným jménem, ale přišlo mi to nakonec takhle, jako proč ne? Všechny barvy života Rajneesha Pranapaty. No a pod tím to půjde i do prodeje na internetu, takže... takhle vypadá přebal, mám i svoje ISBN, takže podle něj se ta knížka dá i najít v jiných e-shopech a tak. No nicméně, jsem rád za to, že je hotová. Tohle je paperback, to je prostě měkká vazba a říkám, má přijatelnou cenu rovný jako knížce, kterou koupíte v knihkupectví v Česku. Jo? Myslím, počet stran, velikost a teda a teda. Tak se na to pojďme podívat. Já jsem, možná tady to bude vidět na té první stránce dobře, nezvolil klasicky čistou bílou barvu stránek, ale já jsem si pohrál trošičku s tím designem té stránky, protože ten příběh je vlastně o 3 umělcích. Malíř, hudebník, fotograf, tak jsem si říkal, využiju toho malíře a udělal jsem ten papír, jako kdyby byl pomalovaný barvami. I když samozřejmě je to černobílý tisk, tak je to trošičku v tom stylu toho plátna pomalovaného. Musím říct, že to byla celkem technická potíž pro mě, že jsem se učil pracovat s programem Bookwrite, který je kompatibilní s mnoha světovými e-shopy. Neuměl jsem původně zalamovat stránky a řádky a všechno. Nakonec se mi to všechno podařilo. No a když začíná část té knížky, tak takhle jsem dával vždycky obrázek k té části. Mám z ní hezký pocit.
No a když ta první část končí, nebo kterákoliv jiná, tak má to tři části. Besame Mucho, New Jeff Buckley, Osborne a Přízraky v Umagu. Samozřejmě všechno je v češtině, jenom ten název té a první část, druhé části anglický. Tak vždycky nakonec jsem pak zařadil portrét hlavní postavy, co znamená Besame Mucho, portrét Benjamína. Pak se překneme dál, máme druhou část, obrázek k druhé části. Já ty obrázky jsem tvořil, a ještě když jsem bydlel v Maďarsku, ve svém bytě na Kleistvánuce, když jsem měl hodně času, takže jsem si maloval. V té době jako jsem, asi jsem přemýšlel nad tím, že to vydám, ale já jsem vydal vlastně Besame Mucho, ale tenkrát to bylo na Outdoor Crossingu, který už zanikl, takže vlastně ten výtisk, který jsem měl, tak odplul do, do minulosti. Takže proto jsem rád, že jsem našel tohleto vydavatelství, který umožní publikovat. No a druhá část, a stejně tak po druhé části, je vlastně taky obrázek toho hrdiny, tam je to Pavel. První část je má drobný kapitolky, které jsou číslované vzestupně, a druhá část, ten New Jeff Buckley Osborne, je vyprávěný obráceně, odzadu dopředu. Jo. Takže tam je to jinak. A teď doufám, že to najdu. Druhá část nám končí někdy na stránce 174. Pak přichází portrét Pavla. No a pak začíná třetí část, Přízraky v Umagu. No, tenhle ten obrázek. A to je pro změnu bez kapitol, je to vyprávěný volně. A tam je hlavním postavou Stano, který se už objevil samozřejmě i dřív. Objevují se tady všechny postavy, nebo ne všechny, téměř ty důležité postavy z těch předešlých dílů. No a i Stana tady samozřejmě máme, takhle na obrázku. A pak, možná si říkáte, co je ten zbytek, mi prostě přišlo po nějaký době, když jsem udělal ten zkušební tisk, že mi k té knížce něco chybí. A já jsem do ní zařadil ještě autorský deník. A to je vlastně taková obrázková příloha. Říkal jsem si, proč, jako pro mě tahle ta knížka je vlastně završením toho, jo? Že nejde mi ani o to, jestli se nějaká knížka prodá nebo ne. Já jsem cítil, že chci tuhle tu knížku dotáhnout do konce jako sám pro sebe, že mi to dělá radost. A musím vám říct, že mi to dalo poměrně dost energie. Jakože se tím uvolnilo hodně moc tvůrčí energie, tím, že jsem to dotáhl do konce. Že mám jako nový jako nápady, jako co dál. Takže tady jsou takhle ty zápisky z autorského deníku, přičemž to, co je pod tím, je buď přepis toho, co vidíte na obrázku, plus nějaká zajímavost k tomu. Tady třeba vidět časová osa hrdinů, kdy kdo umřel a tak, protože samozřejmě takovým tím tématem je tématem mého zájmu je vlastně smrt a umírání. A ty jednotlivé části se k tomu různě staví podle toho, kolik mi bylo roku, protože samozřejmě, když se vezmete, kolik mi bylo roce 2002, jak jsem se stavěl ke smrti a jak to bylo v roce 2013, když jsem to dopisoval, a teď jsem si říkal, je tam odražená vlastně i ta moje duchovní cesta do Indie, jako příkladu v tom třetím příběhu. Jo. Takže proto jsem to udělal takhle detailně tu knížku. A je to vlastně vhled do mý autorský tvorby, jako jakým způsobem tvořím. Jo? Že pro někoho může být třeba překvapení, že Přízraky v Umagu jsem tím měl velmi podrobnou synopsi, že jsem si rozkresloval scény a tak, že jsem to prostě takhle měl. Klíčové momenty. No a třeba tadyhle je zrovna zajímavý, můžete vidět ducha příběhu. Víte, že ovládám automatickou kresbu, tak i to jsem vlastně
využíval při psaní toho příběhu, že jsem komunikoval pomocí automatické kresby. Zajímavost, protože tohle věštecký kanál by taky pro někoho mohla být to, že vlastně Přízraky v Umagu, ta třetí část, že ta vznikla podle výkladu z karet. Já jsem vykládal karty na všechno, na jednotlivý postavy. Odkud kam se posunou, jak se bude ubíhat příběh. Že to nebyl ten případ těch prvních dvou, kdy jsem to tvořil jako ze sebe, ale tady jsem využíval fakt těch karet, jako toho zdroje informací. No a pak je tady vlastně zařazený Úsvit naděje, což je píseň, kterou složila jako Lily. Tím je vlastně zakončený i příběh Poslední noci v New Yorku. Lily se táhne od toho prvního příběhu až do těch Přízraků. Je to, absolvuje kariéru zpěvačky a tohle je její finální píseň. A protože k Besamému Mucho vlastně Mark Gray a Will LeMange složili hudbu k těm slovům, který jsem napsal, tak já jsem říkal, u tohle z těch Přízraků jsem to chtěl mít tak nějak taky ve svých rukou. Ale Úsvit naděje už vzniknul v Budapešti. Když jsem byl v Budapešti, tak jsem seděl jednou v kavárně, myslím, že to bylo v Mamutu někde. Ještě tenkrát se, myslím, náměstí jmenovalo Moskvatér, dneska to je asi Selkalmantér. No to je jedno, seděl jsem tam v kavárně a najednou jsem si začal zapisovat noty a úplně jsem jako říkal, tyjo, takhle. No a později jsem vyloženě tu skladbu dokomponoval, že to je moc znešený, já nejsem takovej hudebník, já prostě jsem jenom využil toho, co vím, využil jsem nějaký aplikace k tomu a poskládal jsem prostě tu skladbu od začátku do konce, takže kdo třeba umí hrát na flétnu, tak si může přehrát linku tý Lily, která zpívá, naučit se to, takže to je jako kreativní proces. No a pak jsem, to vlastně bylo k těm Přízrakům, já jsem za ty roky samozřejmě neuchovával ty předchozí věci jako k té tvorbě, že jsem neplánoval jako tohleto nějakým způsobem takhle završit, až u těch Přízraků mi to už bylo jasný, že to je třetí závěrečná část. No a tak jsem se ještě vrátil k Besamu aspoň právě skrz ty lidi, kteří spojili to jméno s tímhle projektem, což je právě Will LeMange a Mark Gray. Jsou tady ještě nějaké další věci plus portréty, protože když jsem prodával knížku online jako e-book, tak k tomu byl i portrétník a mně přišlo pak škoda, když jsem takhle přiřadil ty tři hlavní postavy, tam nedat ty ostatní, který se v příběhu vyskytnou. Aspoň vidíte, že jsem se nenudil, že jsem skutečně si ty postavy vykreslil. No a pak jsou tady samozřejmě ještě takové ty dodateční informace, abych měl zajištěný, že aspoň máte nějaké věnování, když bys někdo měl chuť na tu knížku, tak aspoň takhle jsem pořešil to věnování. No, tak to je knížka Poslední noc v New Yorku, která je k dostání momentálně na Blarb. Odkaz je v popisku videa. Takže stačí objednat, zaplatit a přijde vám to, neplatí se to clo, což je to dobrá zpráva. Teď ještě v tuhle tu chvíli je tam nižší cena. Já tu cenu budu muset trošičku později pozměnit až po uvedení trhu přes Ingram, protože tam si to vydavatelství přidává nějaký poplatek a ten já musím zahrnout potom zpětně na tom Blarbu. Takže teď je o něco levnější. Ono to zas tak o moc navíc nebude, jo? Ale jenom to zmiňuji pro pořádek. Takže tohle je knížka, moje završení nějaký etapy. Chtěl jsem to s vámi sdílet, chtěl jsem vám ji ukázat, abyste věděli, jak to vypadá. A pokud byste měli někdy chuť se začíst do příběhu, který je z mý hlavy, tak určitě neváhejte. Mě to potěší, když si ji někdy přečtete. Tak jo, mějte se moc prima a třeba někdy u další knihy, i když kdo ví, kdo ví.